Čtvrteční odpoledne vám všem, staří, mladí, vnoučátka i děťátka, my vás tady vítáme a protože jste přišli v takovém velkém počtu, tak si pěkně zavzpomínáme na ty české Vánoce. Tak dědečku začni. Tak já vám řeknu, jak to bylo za našich mladých let. Byla tuhá zima a mrzlo, až šindele na střechách nastala. Se těšíme na Ježíša, co tam nám letos nadějí. Co tam asi dostanem od Ježíška, to bychom rádi věděli. Já asi nic, protože jsem zlobil a naši šetří na automobil. Už se zase těšíme na Ježíša, co pak nám letos nadělí. Od Ježíška, stačí se nebo Ježíška, všichni chceme od Ježíška mě, aby byl šťastný a veselý. Ježíška. Tam, když se podíváme, tak to tam máme i na ty nástěnce. Je tam krásný prostřený stůl, jsou tam dárky a jsou tam vlastně ten betlém. Co nám smutný dělati, musím domů žebrati. Dědečku musí odpíšet. Ale Láďku velice rád. To je krásný pís. A proč mi dal ten Láďk ten oříšek, maličkou? Protože se rozrostne a když bude dobrý a sladký, tak budeme celý rok zdraví. A teď si teda dáme dědečku. Dědečku,
Martine, pojď sem, kde máš mikinu?